Mým dnešním hostem je aktuálně nejznámější česká raperka, zpěvačka, moderátorka pořadu The Voice, influencerka a módní ikona nejen mladých slečen. Šája neboli Charlotte, ahoj. Krásně, to bylo krásný antre, to dlouho mi nikdo neudělal takovýhle krásný antre. Já jsem si říkala, abych na něco jako nezapomněla. Já vždycky každému říkám, že ono stačí říct to Charlotte a on už si pod tím každý představí to, co jako potřebuje, si myslím. No ale pozor, já jsem se před chvilinkou dozvěděla, že ty si původně se měla narodit jako kluk, měla si být Robin. Ano. Ale já vím ještě jako jednu věc, ty si původně měla být Patricie. Ano, je to tak? Proč nejsi Patricie? No, protože maminka se rozhodovala mezi dvěma jménama a nakonec mi dala prostě Charlotku, no. A dobře udělala, víš? Dobře udělala, je to rozhodně, co týká té mý energie a všeho kolem mi přijde prostě, že jsem to já, no, takhle. A věc, kterou já jsem o tobě nevěděla, vím od včerejška, je, že si, že máme mnohem víc společného, než jsem si myslela, protože ty jsi vlastně taky Eva, ty jsi pokřtěná Charlotte Eva Tabita. Ano. Co to vlastně znamená? Tak Eva je poměrně obyčejné jméno. Ano, to je vlastně po kmotřičce mojí, která mě vlastně křtila. No a Tabita bylo vybrané jméno prostě po nějakém jako svatém, po svatém. Takže tak, ale ono ve výsledku... No a já to vlastně nikdy ani nezmiňuji, protože tím životem křesťanským vlastně, že bych chodila do kostela třeba nebo tak, tak nežiju, ale je pravda, že když jsem byla malá, tak jsem chodila k tetě na náboženství, učila jsem se o těch příbězích a jako malou mě to velice bavilo, protože mi to podávali takovou jako hezkou formou. A i když jsem byla třeba na základní škole, tak jsem ještě chodila na náboženství, ale pak nějakým způsobem jsem cítila, že to není úplně moje cesta. Už jsem tam potom chodila jako na sílu a já jsem to vlastně mý rodině řekla, že už se tam necítím dobře a že jako bych nerada tam docházela na sílu. A já si myslím, že my jsme taková rodina hrozně tak jako, že respektujeme potřeby ostatních, že jsem nikdy nebyla do něčeho nucena. Takže kolem té 6., 7. třídy jsem přestala vlastně na to náboženství chodit a už jsem se pak k tomu nevrátila. Když mluvíš o tom vzájemném respektu, ty máš moc hezký vztah i s maminkou. A maminka někde v rozhovoru řekla, že by tě zbožňovala, i kdyby ses nechala potetovat celou hlavu. Konzultuješ s ní třeba tetování nebo módu? Vůbec. Jako maminka mi dala ten influence toho, že si můžu dělat, co chci, že se můžu cítit sama sebou. A to je podle mě to nejdůležitější, co kdy prostě opravdu, když jsem byla malá a třeba prostě jsme jeli v tramvaji, tak už jsem viděla, jak se na ní zle lidi dívají, protože má jenom třeba tetování. A už jenom skrz tetování si oni mysleli, že je třeba špatná máma. A já v tohle to právě tím, že už jsem se naučila, že lidi nejsou všichni hodní, tak už jsem se naučila tyhle ty věci přijímat asi jako s větším klidem a i když jsem právě šla do toho show businessu a začala jsem dělat to, co chci, tak mi to možná na tom začátku tolik nesejmulo, jako by to sejmulo někoho, kdo není vůbec na tyhle věci připravený. No a díky i tomu respektu a té podpoře v tom, že můžu být, kým chci být, tak mi to pomohlo prostě se tak jako vykrystalizovat do toho asi, co opravdu moje duše potřebuje. A ono ve výsledku, moje mamka je taková ještě větší drečice než já. Já si myslím, že možná na lidi působím někde jako přehnaně, ale vnitřně já jsem mnohem víc takovej zemitej, klidnej živel, když to máma je fakt úplně lev, blázen. Prostě úplně jako člověk, který nikdy je těžký ho ukočírovat. Takže ona velice ráda vlastně má, když mám nějaký extravagantní věci na sobě a vždycky mi říká, hele Šalinko, ty ses trošku teď jako uzemnila, ne? Trošku jako, já bych trošku chtěla, abys to zase trošku někde jako přehnala. Teď zrovna sdílela i článek vlastně z Playboy Party, že mi někdo tam, že tam byl vlastně nadpis, mohla přijít rovnou nahá a ona, no takovýhle solidní malý kostýmek, no tak to bych teda si představovala něco vyhrocenějšího. takže ona je taková v tom, že prostě, ona je podle mě ještě větší rebel než já, ale rozhodně je to ta jiskra, která ve mně zažehla to, že se nebojím být tím, kým jsem.
Chodí maminka třeba na koncerty? No jasně, jako teď asi dřív jako taky víc, protože ještě tak to bylo jako čerstvý, teď už je taková jako rutina, prostě koncert, takže jsem tam pozvu jenom na nějaký třeba velký, kde vím, že to bude, že tam bude něco special nebo zajímavého, ale jinak maminka i tatínek jako dojížděli na koncerty jako pravidelně. A byli spíš jako v pozadí a nebo šli do kotle? No, to asi záleží. Jako já někdy prostě samozřejmě jako většina interpretů, když tam má někoho svého známého, tak je má třeba na stage za DJem nebo tak, takže to spíš byl jako taťka, který to sledoval vždycky zpovzdálí a mamka je spíš taková, že jde jakoby do toho kotle, no, si to užít. Řekli ti někdy úplně napřímo, že jsou na tebe moc pyšní? Ano. Říkají mi to často, nebojí se o tom mluvit a to si myslím, že my se právě v naší rodině nebojíme mluvit i o věcech možná, o kterých bychom se ani mluvit neměli, jo, že opravdu ten náš vztah je takovej podle mě jako na běžný rodiny ne úplně standardní, jo, opravdu a jako já jsem strašně ráda za to ve výsledku, jako formovalo mě to do té podoby, která je prostě teď. A já jsem na svoje rodiče strašně taky hrdá a pyšná. Oni jsou to na jednu stranu, já jsem sice jejich dítě, ale já je tak spíš taky tak beru, jak moje děti, protože se někdy jako v mém životě dostávám do situací, kde jako se o ně taky musím postarat a kdy za ně řeším nějaký vztahové věci. Takže je to tak, že my si tak navzájem prostě, navzájem si pomáháme, navzájem se školíme a učíme se a myslím si, že i tak by to mělo být, že někteří ty rodiče by měli i přiznat to, že vlastně v tom životě i ty děti je můžou něco naučit. Ty jsi obrovský profesionál. Než jsi přišla, tak jeden z týmu tady řekl, to je super, že přijde Charlotte, protože kdykoliv se něco dělalo, ona nikdy nepřišla pozdě a vždycky přišla připravená. Jak jsi dospěla k té profesionalitě? Já si myslím, že tohle je zrovna věc, ke které jsem nemusela dospívat, protože je to moje povaha. Já dělám věci tak, jak bych chtěla, aby se ke mně chovali ostatní, proto prostě, když nemám ráda, když někdo chodí pozdě, tak nechodím pozdě, že jo? Je to jako jasný, jednoduchý vzorec, ale já nevím, já jsem prostě vždycky to tak měla, že nějakým způsobem, když něco dělám, tak to chci dělat jako pořádně a myslím si, že když k tomu mám ten prostor, mám ty dispozice, tak nechápu, proč bych to měla vlastně dělat jinak. Ty jsi příklad umělce, nebo takhle, ty jsi mezi umělci příklad toho, jak by se měli chovat k fanouškům. Já jsem tě zažila několikrát a ty jsi velmi empatická a velmi všeobjímající. Já dneska mám tady teda takovou náladu, ty mě trošku jako dojímáš, ale je to možná i tím, že se jako známe, takže k tomu mám jakoby asi jiný vztah než k někomu jako jinému, ale je to takový, že to na mě působí hrozně tak jako... že ani neděláme něco veřejně, je to jak kdyby jsme spolu jako byli na kafi, víš, proto jsem taková, jakože mi přijde, že ta energie je tady dost silná jako mezi náma. No, my se neznáme zase až tak jako dlouho, ale je to zase poměrně jako intenzivní, protože mě to strašně překvapilo. Mě si strašně bavila jako zpěvačka, ale byla si na mě taková jako hustá, jsem si říkala, to bude strašně ostrá holka. Pak jsem viděla tvůj koncert a musím říct, že není málo českých interpretů, kteří dělají opravdovou show, jako plnou energie a emocí. Máš to ty, Ben Kristoval, Honza Bendík, zbuzují ty emoce. A po tom koncertě, což mi přišlo naprosto fantastický, protože znám kapely, které dohrajou a zmizejí, ideálně ještě zadním vchodem, aby se s fanoušky nemuseli vidět. A ty jdeš i při koncertě, i po koncertě jdeš mezi lidi, objímáš se, fotíš se a jsi jako velmi vstřícná. A přitom v soukromí jsi taková jako jemnější, uzavřenější. Takže jdeš přes nějakou svoji jako takovou tu zónu kvůli těm fanouškům. A co ti dávají ty fanoušci? Co je tam takový to nejhezčí pro tebe? Ono možná to bylo trošku jako naopak, že já jsem dřív byla hodně extrovertní a hrozně jako na lidi a zároveň to ve mně bylo vždycky, ale právě spíš postupem času s prací si potřebuji i chránit trošku to svoje. Takže to, že vlastně já jsem taková v tom svém běžném životě klidnější a snažím si trošku chránit tu svoji energii, ten svůj klid, vlastně to vzniklo až
vlastně z toho, co všechno já jsem na těch koncertech, ale i v běžném životě zažila. Takže vlastně ono potom jenom ty zkušenosti, ne-li někdy samozřejmě velice negativní nebo nepříjemný, spíš tohle to formovali přesně až postupem, že potřebuju si taky tu energii chránit, protože už někdy potom jsem přesně měla stavy, kdy už jsem nemohla. Kdy prostě přesně měla jsem vyhoření, nevěděla jsem, co mám dělat, přesně měla jsem zkraty, byla jsem náladová, takže tohle si myslím, že přišlo až postupně, ale že ta touha a ta víra předat tím lidem něco, co věřím, že jim pomůže, je ve mně byla vždycky a doufám, že nikdy ani neodejde, protože si myslím, že zrovna tady v Česku spoustu lidí se mě ptalo, a proč nechceš dělat něco jako mimo a zahraničí a tohle, a říkám, mně přijde, že tady je tolik ještě práce, jako co se musí dělat, nebo jako s těma lidma, to zní takhle jako úplně až kdybych byla nějaký učitel, ale jako je to tak, prostě pomocí i tou hudbou, i tím, co dělám, tak furt pracuju s lidma a furt jako něco těm lidem předávám. A já věřím, a jelikož to nedělám už jenom rok, dva, tak věřím to, že prostě nějaký ten můj příspěvek do i být do toho Instagramu nebo celkově do té hudby má něco do sebe a že to těm lidem nějakým způsobem pomáhá, jinak si nemyslím, že bych tady byla tak dlouho a že bych to dělala tak, jak to dělám. Existuje nějaké omezení teď po těch letech, když někam jedeš, objednají si tě na koncert, tak jestli už jsi schopná si říct, chci, aby to bylo tak, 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 bylo tam zařízeno to a to, jinak nejedu. Už já jsi v téhle fázi nebo ještě jako, ne? Nebo ne, jsi pořád jako, strašně hodná? Já bych chtěla být takováhle rázná a je pravda, že jako dělám velký ústupky právě za cenu těch fanoušků, protože ty fanoušci nikdy nevědí, jak tohle to je. Nikdy nevědí, kolik my musíme řešit problémů, než vůbec na koncert dojedeme. Než prostě se domluvíme s majitelem nebo s promotérem, aby nám vůbec zaplatil takovéhle věci. A je tam prostě strašně moc úskalí, kterými vlastně řešíme ještě vůbec předtím, než na tu stage jdeme. A já to dělám právě proto, že vím, že tohle to ty fanoušci nevědí. A vždycky prostě si dělají názor, až když vidím nás na té stage a já vlastně tyhle ty všechny problémy musím hodit za hlavu, protože vím, že já tam jedu kvůli těm lidem. Nejedu tam kvůli tomu, jestli budu mít jako vodku v backstage, nebo jestli tam budu mít mísu ovoce. Nikdy to tak nebylo. Jediné, co jsme vždycky chtěli, byl jenom férový přístup. A to si myslím, že i dodnes je bohužel problém. Ale to je jediné, co jsem vždycky chtěla. My jsme chtěli jenom jako být nějakou jenom místnostku, kde by člověk se prostě připravil na ten koncert, aby dostala vodu a to je jako všechno, co mi jako nějak prostě stačí. Ty jsi nám dnes přinesla, já říkám nám, ale je pro mě, takže se omlouvám, je pro mě. A je to moje vlastně děťátko. Moje děťátko, je to dvojcerečko. A jak když jsem četla recenze, tak se tam spousta hudebních kritiků zaobíralo tím, jestli nejsi moc mladá na dvojcerečko. A kde bereš tu drzost mít ve svém věku dvojcerečko? Tak povídej. A já jsem naopak právě si říkala, že proč vlastně, i když třeba někdo nemá mou hudbu rád, nebo nemá rád mou osobnost, neřekne si, tyjo, ale tak má aspoň kus práce udělala tyjo dvojcerečko ve 23 letech, to je dobrý. Takže mně přijde, že vlastně přesně i to, co by vlastně možná mi za to mohl dát někdo tu pochvalu, tak si to dokáže otočit a udělat z tohoto negativum. Ale to přišlo strašně spontánně. Já jsem vydala klip Marketing, který je doposud můj nejznámější videoklip. A s ním jsem ohlásila svou desku Sextape. No a jakmile jsem tohleto ohlásila, tak přišlo nejhorší období celý mojí kariéry jako takový. Kdy já jsem měla do toho různých přesně jako The Voice a různý jako mimo projekty hudební a zároveň jsem najednou nevěděla, co mám dělat, protože i přesto, že mám za sebou tolik videoklipů, tolik písniček, tolik koncertů, tak si někdy furt přijdu jak na začátku toho startu, že ty lidi mi to prostě nechtějí ani po těch 8 letech dát zadarmo a to si myslím, že spoustu lidí ani neví. Oni si mě najdou na internetu, jo, řeknou nějaká zpěvačka, vidí pouze kousek, nějaký dílek z celý vlastně té skládačky a na základě toho si třeba dělají ten úsudek. Ale já prostě už ta cesta moje není krátká a poprvé v životě přišlo to moje fakt reálné první umělecké vyhoření. Kdy já jsem se zasekla a na tom, jak jsem byla vždycky hrozně pracovitá a furt jsem měla do čeho píchnout, tak to bylo to moje první pomyslné dno, kdy já jsem nevěděla, co budu dělat dál. Že jsem byla ztracená i jako vůči sobě,
vůči mojí práci, vůči tomu, co chci dělat do budoucna. A vlastně trvalo mi to 2 roky, než jsem se z toho dostala. Mm-hmm. Protože ten klip už je vlastně 3 roky starý a mě pak 2 roky vlastně trvalo, než jsem se nějak schopila, než jsem dala prostě dohromady třeba texty, na kterých jsem ty 2 roky pracovala, mm-hmm. protože já jsem taková, že nemám nejdřív hudba, do který pak potom píšu, ale většinou mám nějakou myšlenku, nějakou emoci, která ve mně zbudí nějaká prostě příčina a to já si zapisuju a potom vlastně až to teprve dávám dohromady s tou hudbou, kterou mám jako k dispozici. No takže já vlastně 2 až 2,5 roku jsem shromažďovala veškeré tyhle ty emoce, texty a moje zážitky. No a byl 1. leden 2020, přestoupil čínský rok do roku krysy, což je můj rok. Mm-hmm. A mně najednou přišlo, že se mi vlila do žil prostě úplně nová krev a že možná jsem potřebovala tu pauzu. I jakoby zkusit si vlastně tady to životní období, kdy jsem se necítila dobře, mm-hmm. kdy jsem si říkala, že se mi nedaří a že ani nevím, co vlastně budu dělat, jestli vlastně se vůbec z toho vyhrabu a jestli vlastně dokážu to dát jakoby dohromady, protože jsem nebyla vůbec schopná si vždycky k tomu sednout a ty myšlenky a tu lásku do toho dát, protože mi přišlo, že svět je hrozně rychlej, že furt někdo něco vydává, že furt jsem pozadu, že nejsem dostatečně rychlá, že nejsem dostatečně dobrá a že tyhle ty věci mě furt ovlivňovaly a furt mě vlastně jakoby posouvaly dál a dál pryč od toho, co jsem vlastně chtěla. Mm-hmm. A furt jsem si řekla, tyjo, tahleta holka to dělá takhle, tahle ten to dělá takhle a potřebovala jsem ten klid, abych si řekla, Šájo, ale ty chceš dělat přece věci jako Charlotte. Celý život si tak dělala, mm-hmm. tak se vrať prosím zase v klidu k sobě a i když by to nedostalo to, co bys chtěla, i když by to nemělo takovej ohlas, jaký bys si přála, tak to prosím udělej tak, jak bys chtěla ty. A k tomu jsem já došla a vlastně od 1. prostě ledna jsem na tom makala 5 měsíců v kuse a vlastně 8.5. jsme tu desku vydali a je na světě. A proč je tam tolik věcí? Je to kvůli tomu, že já jsem toho materiálu měla tolik, že jsem nedokázala jako správný hudebník vytřídit, co je jako dobrý a co ne, protože každá věc je tak jiná, mm-hmm. že bych si řekla, tak já tam teď nedám tuhletu a prostě mě to bude tak líto. A když jsem si prostě ty věci tak se skupila, tak jsem najednou viděla, že 15 písniček, nebo vlastně, ano, 15 písniček, já jsem úplně blázen už úplně, je víc takových zpívaných a tak, jak kdybych řekla, soft. A 15 písniček je víc takových tvrdších v tom mém stylu a byly takový víc hard. Takže jsem si řekla, pojďme to teda udělat tak, když už je to v režimu sextapu, udělat CDčko soft a hard. Mm-hmm. A tím pádem vlastně si každý tam může najít to, co se mu bude líbit. A já jsem právě nevěděla, jak to vlastně zafunguje na ty lidi. Mm-hmm. A bylo to pro mě až překvapivý, jak moc vlastně to nebylo, že by se chytly 2 písničky a ty jeli dokola, ale jak si tam opravdu každý našel najde tu jednu svoji, co má rád. Je pravda, že někteří čeští i slovenští hudebníci se třeba báli s tebou spolupracovat? Rozhodně. Čím si myslíš, že to je? Já nevím, jestli jseš mám nad sebou... moc? Asi mám opravdu nad sebou takový opar kontroverznosti a toho, že dělám si věci, jak chci, mm-hmm. tak prostě ty lidi z toho mají strach, že nevědí právě, do čeho jdou, že vystupují trošku z komfortní svojí zóny mm-hmm. a že se jim jako nechce. A já jsem o tom i přemýšlela, jak vlastně furt se do mě narážely se nejdřív kvůli vzhledu, pak se narážely kvůli hudbě, pak když hudba byla už dobrá, tak se narážely kvůli textu. A častokrát to slýchám, že moje texty jsou jako jednoduché a furt já jsem o tom přemýšlela, co je na tom jednoduché. A já si myslím, že to není ani o tom, že bych měla špatné texty, ale že texty, ty texty jsou moje. Ty texty prostě jsou Charlotte. Mm-hmm. A tím pádem to je to, co vlastně těm lidem na tom vadí. Oni vlastně na tom nevadí ten text, nebo že by byl nějakým způsobem moc jednoduchý. Mm-hmm. Ale ten text je můj. A ta nálepka tý mý osobnosti je někdy opravdu tak moc výrazná, že to prostě pro ty jiný interprety není zkousnutelný. Ale já to plně respektuju. Tvá výraznost se projevuje nejenom tím klasickým hudebním projevem a pěveckým projevem, ale také co se týká oblečení. Já od tebe vím, že hodně nakupuješ na e-shopech a vlastně tvoje kostýmy nejsou primárně drahé. Nejsou. A kde všude hledáš, co bys mohla mít, jak to kombinuješ, radí ti někdo? Tak mými vlastně největšími zdroji jsou
tři věci, a to je Vinted, jako takovej, Otoč Vohos, kde já dokážu vždycky najít nejvíc různých prostě zajímavých kousků, který si i třeba slečny přivezly třeba z Anglie nebo někde jinak, kterým bych se normálně nedostala, a můžu tam přesně najít i takovýhle značky, které jsou těžko sehnatelné, nebo když bych je kupovala přes ten jejich e-shop, tak by tam bylo třeba velký clo a takovýhle věci. Takže Vinted je pro mě opravdu ten nejzásadnější portál, kde já vlastně nakupuju a vytvářím si kostýmy, a potom je to pár obchůdků různých po Praze, jako třeba Na ty šaty v Karlíně, nebo Krašily, což je můj oblíbený sekáč. Takže tohle to jsou obchody, které vytváří nějaký příběh. Který, když si tam jdu pro ten kousek, tak to není jenom o tom, že si jdu pro to oblečení, ale znám se tam s těma holkama, co tam pracují. Takže když tam jdu, tak přesně si tam s nima i popovídám, a je to takový prostě, je to pro mě velice osobní zážitek, veškerý to oblečení prostě má nějaký příběh, a přesně kamkoliv se ho vemu, tak už někde byl, a já prostě ve výsledku, když se mě ptají, jo, ty jsi byla tamhle někde v Brně, tak já to poznám podle toho, co jsem měla na sobě. Jo, že vlastně podle, spíš jako podle oblečení si pamatuju, kde jsem byla, přesně lokace. Takže tak, takže jako prostě to oblečení pro mě jako vášeň, a mám to strašně ráda, a myslím si, že jsem i důkazem toho, že můžu chodit na tyhle ty větší jako fancy posh akce, a přesně dokážu se tam obléci vhodně, ale nemusí to být za 100 tisíce. Můžeš si vlastně jeden outfit vzít víckrát? No, samozřejmě, že můžu, ale spíše to o tom, že se snažím každý té akci přesně skrz ten outfit dát ten příběh, a pak ho klidně zase skrz ten Vinted poslat dál a udělat radost někomu dalšímu. Ale rozhodně mám v šatníku pár kousků, který bych asi nikdy ani neprodala, jsou takový prostě moje, který mám prostě doma. A nebo pak mám i třeba jeden černý overall, který jsem měla už třeba pětkrát někde, jo. Ale vždycky jsem si ho sladila trošku jako jinak. Ale prostě je pár kousků, který mám jako velice ráda, asi bych se jich nedokázala vzdát, ale zas tolik jich není. Je to tak, že vždycky opravdu chci využít tu možnost, té akce, a vlastně nedělám to ani jenom, nejen pro sebe, ale nastavila jsem si to už v tu chvíli, kdy jsem si třeba zakládala Instagram, tak jsem si říkala, jo, tak já si tam budu dávat koncertíky, budu si tam dávat rodinu, přírodu, a to je furt, co mi jako zůstalo doteďka, ale říkám si, tak já chci těm lidem dělat radost, a vlastně kamkoliv já přijedu na ten koncert, tak chci vždycky vypadat jinak, aby ty lidi byli jako překvapený, jak přijedu. A tohle to vlastně, to je takový moje, takový malý přání vlastně z toho dětství mi zůstalo až doteďka. Ty jsi studovala střední školu, kde se vyučovalo třeba právo nebo kriminalistika. Ano. Proč? Záchranný integrovaný systém, střelecká příprava. Dokážeš si představit, že by si se tomuto věnovala, kdyby si nespívala? No určitě, tak jako kdybych si to nedokázala představit, tak bych to asi nešla ani studovat. Takže to bylo, já jsem byla v 9. třídě a říkám si, co budu teď dělat, vůbec jsem netušila. Chvilku mě bavilo divadlo, takže jsem jako chvilku přemýšlela o damu, chvilku mě bavilo i dělat právě líčit lidi, takže jsem si říkala, možná bych šla na maskérku, vlásenkářku. Furt jsem nebyla jako napevno jako rozhodnutá. No ale pak jsem si říkala, tyjo, já hrozně bych nechtěla studovat něco, co by mě jako bavilo, aby mě to pak štvalo. Takže jsem se rozhodla jako veškerý umělecký činnosti jako škrtnout a vzít si něco úplně jinýho od fochu, a táta ze strany říká, no tak jdi na policii, tak budeš mi řešit pokuty. Říkám, no hele, co vlastně jako, tak já mám ráda ty detektivky, já to ráda sleduju, tak proč ne? A začala jsem si to vlastně vyhledávat, a místo toho, abych šla na státní vlastně do Brna, kde bych musela být na internátu, tak jsem zvolila vlastně tuhletu soukromou veřejnoprávní kriminalistickou školu, která byla v Praze. No tak musím říct, že by si byla asi nejvíc sexy policajtka, co znám. A dotaz úplně na závěr, pořád se bojíš létat? Pořád se bojím létat. Pořád se bojím létat, dostala jsem minulý rok od maminky let balónem. To bylo první dárek po 23 letech, co mamka nevychytala. Brčeli jsme všichni pod stromečkem. Já brčela, protože budu muset letět, mamka brčela, že mi dala špatný dárek. Ségra brčela, že brčíme já s mámou. Takže my jsme měli vždycky takový velice intenzivní Vánoce, ale vyměnila jsem se je nakonec za jiný pobyty, mě jako příjemnější. A furt to není jako věc, kterou bych chtěla nějakým způsobem v budoucnosti dělat nebo praktikovat. Já moc děkuji, dámy a pánové. Já taky moc děkuji. Létající Charlotte.